Tak šupej na to, máš to ready a koupej co nejrychleji. A, skvělý. OK. Tohle už je těžší. A pomalu snakesy, zase to nepřeháníme. Pomalu snakesy, tohle je moc. Tak dámy a pánové, vítejte u Entropic Challenge. Momentálně bude ve fotbalku, máme tady 5 influencerů, kteří si zakopou na takovou branku, která je trošku virtuální, anebo dá se říct letková, a budou se snažit pozbírat svoje body, mají na to 1 minutu. No a my teď budeme možná malinko vyspovídat, nebo možná budeme vyspovídat jenom Peťu, protože ten se může zabojovat jako první o tenhle krásný mystery box. Ten nebude jenom pro ně, ale taky pro naše fanoušky, kteří jsou tady v okolí, takže věřím tomu, že si to někdo užije. Každopádně Peťo, ty půjdeš první na řadu. Čau. Jak to dneska vidíš? Čauky, čauky. Máš špatný boty. Takže jsem v těžkém handicapu. Jo, mám špatný boty. A zároveň jako mám o 5 kg víc než posledně, takže dneska to vidím tak, že se dám jako třeba 2 body. Ale okay. Jako chtěl bych to. Chtěl bys to. Je to fakt nabitý baťůžek plný překvapení. Ta, jako takhle, rozhodně jako by lepší merch pro moje diváky, než pro Honzovi diváky. Kdo se ptal na tvůj názor? Dobře, Peťo, je to tvoje, máš tady míč, takže já vás všechny poprosím na chvilinku vyklidit pole. Nesmíš kopat palcema, musíš kopat nártem a nebude to bolet. Spevni nohu, nárt a tím letím a bude to dobrý. Nártem, jo. Nártem. Dávej, ty vole. No, ty vole. Pozor. Za to bolí, ty vole, jako, bez těch bod. Vypadá to velice dobře, je to vyplý zatím. To si děláš prdel, debile. A zapíná se jak, když tak? Tak šupej na to, máš to ready a koupej co nejrychleji. A, skvělý. OK, tohle, ztrácíme čas, nevadí. A pojď. No, ty bláho. Dáme ještě pár pokusů, stačí i jeden bod. Na klid, stačí na klid, jeden, sklidu. Tak. Teď otáme ten terč. Je ten krajní, jo? No to je ono! Pánadej bod! Pojď, ještě to a máš ještě spoustu času, trefit se to dál několikrát. Ale parádní práce je vidět, že Peťa už se sehrál. S tou lavačkou to je fakt problematický, ty vole, ale... A nebolí tě nohy, ne? Je to v pohodě. Jo, zvládám to. No, nádhera. Dobře. S klidem. Koncentruj se na to, máš ještě čas. Ještě můžeš trefit třeba 1-2 branky a udělat si 4 krásný body. To nezní úplně moc jako dobře, tyjo, 1-2 branky. No, máš to tam, 3. bod je na světě. Tak, to byla fintička. A teď tu vejšku, kterou si dával doteď. Pojď, ještě máš čas. Ne. Těsně, tahle rána mohla jít přesně tam, kam měla. 4 krásný body, takže parádní práce, Peťo. Já si myslím, že na to, že jsi to hrál, dá se říct bez bod s takovýmhle equipem, zaslouží si potlesk, zaslouží. No. Ahoj Honzo, ahoj HZT. Já tě tady přivítám, krásný další challenge. Jak se na to cítíš? Jaký z toho máš pocity, že čekám dal 4 body? Přeženeš ho? Hele, jako jediná moje motivace je být lepší než Petr, jo? Já jsem tady to nikdy nedělal, vidím to po první životě, ale... A kopal jsi někdy? No, málo, jako jo, ale... No vidíš to, paráda. Ale první bod na začátek, krásný druhý bod, já budu uhejbat. Já tady nechci vůbec zavazet, takže to nechám na tobě. Budu tady jen blokovat ten míč. A pojď, hajzete. Tohle je nebezpečný začátek, protože první 2 body přišly hrozně rychle. No tady se nakonec úplně lucky podařilo trefit ten 3. 4. nádherný. Pojď dál, už teďko máš Klauda. Tohle už je těžší. A pomalu snakesy, zase to nepřeháníme. Pomalu snakesy, tohle je moc. Už mám víc jak Petr, už já je to myslím, že paráda. Pojď dál, já už vůbec ani nevím, kolik bodů si dal. Já taky ne. To už bude nějaká 6-7. Ale dobrý, zase do toho zapojí další lopta. Nádhera. No, přemýšlím, že bychom tě možná draftovali do nějakého týmu, nechceš? Konec. Kolik to bylo? 10. Nádherná 10, kamaráde, musím říct, že úžasná práce. Děkuji. Čekal jsem to horší. Já jsem čekal taky horší, ale cíl jsem splnil, byl jsem lepší, to mi stačí. Parádní práce, takže splněno, poražený soupeř a teď otázka, jestli někdo předběhne. Já myslím, že určitě. A jsem byl docela slušný, musím říct, že teda mě hodně překvapil, protože ten Czech výkon byl ze začátku takový skeptický, ale pak začal trefovat branky, nicméně Hajzet, jak kdyby to někdy hrál, takže já bych ho klidně draftnul. Stačí, ne? Tak už mě neotravuj. Charmy, prosím tě, jak ty se na to cítíš? Viděla jsi tady 2 kluky před sebou a teď přijde holka. Vidíš v tom ten potenciál, že je dokáže rozsekat? No jasně, že nevidím. Zkusím to a dám do toho to sedíčko a já si myslím, že to je příležitost, která jakoby se neodmítá. Já jsem tady proto. Ale good luck, ať ti to jde. A jdeme na to, jsi připravená? Tak můžeme na to, díky. Nádhera. Dobře. Takže ty jsi dostal nějakou dětskou obtížnost. Já teď mám jako fintu. Já teď cítím jako fintu. Ale nádherná práce, jako trefuješ to v pohodě. Ty vole, to jsem hodně zvědavý. OK, not bad.
nevadí, jo. Ty problém, ještě máš pořád čas, ještě to pořád budeš vylepšit. Čas minus, ne? Ne. Tak na poslední tady ale vychází. Hodně. Nevadí, ty ještě jsem... pořád, bojuj. Chceš kleci, nemáš na výběr. Tak tady jsem ale ztratila. Tohle naštěstí fotbalová klec. Ne, to je... Jedna. Pojď jednu vysokou. Ne. Neboj se, prosím. Do toho pro poslední vteřinky, pojď ještě jednu rychlou ránu. Prosím. Ne, já se snažím, ale nevadí. Ale nádherná práce, 8 bodů, já si myslím, že to je geniální. Ale jsi dvakrát tak dobrá, jak čekal, na to už je něco, ne? To je dobrý. Já jsem byla trošku lucky teda na ty financi. Už ho si utíkáš, si myslím, že chceš říct pryč? Prosím. Já si myslím, že parádní práce, takže gratulace. Děkuji. A doufám, že někdo bude třeba ještě horší než ty a tím pádem. Uh-huh. No, to nemělo znít špatně, ale... Ahoj Regi, kamaráde. Ježiši, to budeme mít nový spolubydlící, strašný, ale já doufám, že teda nebude tak strašný jako ve fotbale, nebo možná mi to ukážeš a nemůžeš to strašný jako ve fotbale. Ale jak ne, vidíš? Jak já to vidíš, dám toto všecko. Já jsem do lopty kopal asi 10 rokov možná, takže, okay. Takže uvidíme. A? Jako nějaké kopy tam jsou s MMA, ale... A vypadá to, že makáš, takže jako kopy s MMA by mohly být dobrý, ale drž to spíš ty nižší úrovně, protože okay. Na začátku začínáš tam. Tak pojď na to Regi, já ti věřím, jdeme, že tady budeš dobrý, takže let's go, díky. Teď startuješ. Do levýho ručku. A it's done. Dobrý. Takže Regi, wow, 16, tak to nakonec je ještě lepší, než jsem čekal, dokonce dvojnásobek čárný. Takže ty to tady posouváš na jinou lačku. Samozřejmě Heize ten byl na 10, ten taky neměl špatný, ale musím říct, že tohle je dobrý výkon. Očekával jsi takovýho? Nevím, ale jsem tak zarychaný, že kdyby jsem byl maraton. OK. Jenom okay. Jen jsem mal covid a jsem fakt mrtvý teraz. No je vidět, že ani posilka nepomáhá s dechem. No právě. Tak dámy a pánové, my jsme tady zatím viděli nějaké ty výsledky. Checkout ten tam byl na 4 bodech, potom jsme viděli Charmy, která dala 8, 10 u Hajseta. No a na konci nám tady naskočil Regi se svojí 16, takže jasná dominance nakonec. Otázkou je, jestli to tady nezvládne také poslední Práža, který už je připravený. Jdeme na to. Os. Ale kamaráde, jak to vidíš? Jsi fotbalista, nejsi fotbalista, ale fotbal jsem hrál, ale třeba před 10 lety jakože aktivně. Tak to podobný, takže to... Takže jako něco tam asi trefím. Okay. Nevím, aspoň 20 snad dám, doufám. To 20 by byla dobrá, takže ambiciozní. Tak good luck, vidíme. Kamaráde, díky. A ať se ti daří. Díky. Má na to stejný čas jako ostatní, let's go. OK, první rána dobrá. Ta druhá se taky daří. Ale vidět, že tam v sobě něco má, on říkal, že bude trošku zkušeným hráčem, takže zatím pěkně zvládnutý. Uvidíme ty vyšší kopy, tohle už je samozřejmě trošku o talentu. Jo, minimálně si to připomenout, ty boty taky nejsou úplně nejlepší na fotbale, jak bych řekl. No, tohle bude lepší, je vidět, že to nejsou pumy. Teď pojďme dál, ještě další dobrá rána, která mohla skončit úspěchem, ale bohužel to tady o kousíček nevyšlo. Jedeme dál, máme čas, v pohodě, nějaký body už tam jsou. A little later. Není to špatný, ale teď by to chtělo tu ránu trefit a nakles to je proměněný a tohle může být ten klíčový. To uteklo z nekama. Na kolika bodech momentálně Práža je, ale poslední šance nestíhá. Tak se něco nám to ukáže. A je to 13. Škoda, protože 3 body chyběly na tu remízku. Yes, a to yes, krásná práce. Ale musím říct, že to byla dobrá práce, že opravdu se zda. Je to tak, terén problémový byly tady drny, měl by to opravit do příště. Je to tak, mají tady drny, tak. Nevím proč, je to strašný podmínky. Je to tak, všechno terénem. Hřiště, to je to nejhorší, co můžu říct. Já to vám vůbec dám. Krásná práce, gratulace k druhému místu, ale bohužel na první to není. Je takže to tak. Takže vylašovat výsledky. Tak dámy a pánové, známe vítěze. Regi se stává naším finalistou, který to celý zvládl a díky tomu vyhrává tenhle mystery. No, baťužek. Dá se říct baťužek od Mekáče, ve kterém najdeš různé věci, ale musíš je předat svým fanouškům. Tak to je docela smula. Jako mě se úplně páčí a podle mě by bylo docela hezké na mě, že jo? Je takhle, pravda. Kdybych ho nosil, to je docela dobrý. A nechci se ho nasadit? Můžu to zkusit, no. Ale lepší vyhrál prostě, no. Natrénovanou, já jsem doma trénoval poctivo. A hned to zkusím. Já musím říct, že Regi nastřílil krásných 16 bodů, což rozhodně možná nikdo nečekal. Přece jenom PUBG hráč, ve kterém moc fragu nedával. Ale... Jo, takhle. Ještě jednou gratulace, kamaráde. Děkuju dobrá moc. Práce. Určitě užij si své vítězství. Předej to někomu a doufám, že si tu výhru někdo užije. Díky za sledování. Já jsem byl Shady a doufám, že jste si užili společně s náma celou tuhle challenge. Každopádně dejte like a zanechte nějaké odběry.